Děkuju oddílu číslo 6 a jak jste mohli vidět, tak kluci nám se do zádu donesli nějaký věcný ceny, většinou grubníky a podobně, takže po programu nám rozhodně neutíkejte a dostanete to potom po programu. Určitě každý, ať se přijde a veme si jednoho grubníka. A teďka je mojí milou povinností pozvat na pódium oddíl číslo 7. 7. V čele s oddílovým vedoucím Tukou. Takže já vám tady vítám, který vlastně se živí tím, že jezdí po světě a baví lidi o vánočních představení. Konkrétně toto číslo jsme trénovali 4 dny, jo, takže je to velice propracované, sofistikované a doufám, že v tom najdete tu hloubku, která je v tom skrytá pod povrchem a najít ten druhý smysl, jo. Takže a zároveň to vyjadřuje náš postoj proti Santa Clausovi, protože my podporujeme českýho Ježíška a ten nám nosí dárky a ne Santa Claus. Takže kluci, pojďte do toho. Po roce Vánoce přicházejí, jasné a veselé. Jednou v roce na Vánoce stejda housle popadne, jo, vinou se zrychlinou tóny záhadné. Stejda mi zdá děda, čekáme sebe na nový, a tím pádem zničí celé rodiny. Shame.